Zdravíčko, dneska se podíváme už po druhý na Race Clicker Simulator a ano, zase budeme klikat, zase budeme ničit myš a doufám, že dneska uděláme pořádný progres v tady té minihře. Hrál jsem trošičku za kamerou a zjistil jsem spoustu věcí. První věc je ta, že čím víc máte winů, tak tím vám každý klik přidává víc k top rychlosti, takže možná, než budete utrácet winy za vajíčka, tak je dobrý si to rozmyslet, jestli si ty viny nenahromadit a nepoužít je na to klikání. Každopádně i ty vajíčka vám samozřejmě můžou udělat velký progres. No a další věc, kterou jsem zjistil v tady té minihře, je, že je tady něco jako Battle Pass. Máte tady normálně questy, třeba že máte odehrát jednu hodinu, nebo že máte 5000krát kliknout, že máte odehrát 3 hodiny a tak dále a tak dále. No a když ty questy plníte, tak dostáváte pohárky a za ty pohárky si pak můžete tady odemykat bonusy. Poslední bonus je nějaký UFO, což asi pravděpodobně bude pet. Každopádně máte tady normálně Battle Pass free a Battle Pass, který si musíte koupit za Robuxy. Je to extrémně zajímavý a líbí se mi, že tady ten Battle Pass vlastně můžou dělat furt dokola a furt tam přidávat nějaký nový odměny, takže za to mají ode mě výváři palec nahoru. Já mám teda nafarmeno 3100 winů, mám tady ty 3 top pety a pokud by nám ještě dneska padnul jeden tady ten pet, tak bychom ho spojili a měli bychom velký progres, ale cíl pro dnešní video je nafarmit 10 000 winů a otevřít si tady to vajíčko. Doufám, že se nám to povede. Máme teda nafarmený ty 3000 a já teď počkám až do závodí, počkám do té klikací fáze, budeme brutálně klikat a uvidíme, jestli se nám podaří ten závod doběhnout do konce. Už se mi to za kamerou párkrát povedlo. Když doběhnete do konce ten závod, tak dostanete 500 winů, takže nejlepší by bylo dneska nafarmit takovou rychlost, aby jsme do toho konce doběhli dvakrát, což by bylo víc než 1000 winů za jeden závod, ale to se mi zatím nepovedlo, nejvíce mi povedlo proběhnout to jednou a pak třeba do pětky nebo do desítky a víc už to nejde. Trošku mě máte to, že ta vzdálenost tady tak je jiná než počet těch winů, který dostáváte, že když doběhnete na 100 000, tak dostanete 500 winů a není to prostě tak, že když byste doběhli na 100 000, tak byste dostali 100 000 winů, ale chápu, bylo by to OP. No a my jdeme klikat. Tak máme 16 za jeden klik, naše high score předtím bylo 15580 a teď bychom se možná přes ní mohli dostat, ale to bychom museli naklikat ještě hodně a jsme tam, máme nový high score a jsme na 16k, nice! Tak to musíme doběhnout co nejdál. Ještě kdo budete hrát tady tu minihru, tak nezapomeňte ze začátku, vždycky než se dostanete na ten top speed, držet dvojitý Včko, nebo myslím, že šipku dopředu, protože já jsem třeba chtěl farmit za kamerou a nechal jsem to jakoby jenom běžet a ono, jakmile nedržíte tu šipku dopředu, tak se nedostanete na ten top speed a nevyužijete prostě ten potenciál té svojí rychlosti, běžíte vlastně třeba na nějakou rychlost 2600, což samozřejmě pak nemůžete proběhnout všechny ty svoje cíle, které byste proběhli, když tak držíte to dvojitý Včko. Třeba teď už jsem na 500, teď už jsem na 1000, tady už máme top speed, takže teď můžete koukat už jenom na to avatara a uvidíme, kam až doběhneme. Samozřejmě, až budeme takhle před cílem, tak vám řeknu a budeme tam podle mě za chviličku, už máme 10, za chviličku 25 a za chviličku jsme tam. Tak vidíte, že už budeme za chviličku na konci a měli bychom pak dostat 500 winů, což je fakt extrémní boost, protože za všechny ty předchozí dostanete třeba, já nevím, 100, 120 a když proběhnete tím cílem, tak dostanete 5 kilčo, což je pak i boost na to další klikání. Vidíte, 500 a teď dostávám 1, 2, teď jsem dostal zase 2, teď proběhnu 10, dostanu 3, 25, dostanu zase 3, proběhnu 50, dostanu 4, to je prostě jak kdybych to neběžel, ale když doběhnete na ten konec a máte tu 500, tak ta vás jako booste extrémně. Teď když proběhnu třeba 1000, tak mi to přidá jenom 6 winů, což jako není za stolik, ale já bych chtěl dneska se dostat na takovou rychlost, aby jsme proběhli dvakrát těch 100 000 a tím pádem dostali 1k winů, nebo víc než 1k winů za jeden závod, takže teď by nám to zase mělo dávat víc, až se dostaneme do klikací fáze, protože máme zas o nějakých 600 winů víc, takže počkáme si na klikací fázi a uděláme zase nějaký je naše high score a doufám, že už se teď dostaneme třeba někam tady do 50k a třeba po dalších 5 závodech už bychom se snad měli dostat na ten konec a pak už se nám bude farmit těch našich vysněných 10k na to vajíčko úplně v pohodice. O, zase máme high score! 16230 maximální rychlost, takže se na ní musíme co nejrychleji dostat
a musíme ji co nejvíc využít samozřejmě. Ještě tam je samozřejmě na začátku takový to kolo štěstí, ale to jsem vytočil, protože jsem ani dneska si nemyslel, že budu tady to video natáčet. Takže na to se když tak podíváme v dalším díle, jsou tady i rebirty, je tady toho fakt hodně v tady té minihře, když dostanete dva rebirty, tak se pak ještě podíváte do nějaký další lokace. Takže když vás tady ta minihra bude bavit a budete ji chtít víckrát, abych ji natočil, tak určitě dejte vědět dolů do komentářů, hoďte tam palec nahoru a já se podle toho pak rozhoduju, jestli natočím třeba ještě nějaký další díl těch miniher. Vždycky se snažím, aby ty minihry byly aspoň 2-3 díly a pak když vás to baví, tak třeba natáčím i víc dílů těch jednotlivých miniher, takže určitě lajkujte, sdílejte, komentujte, odebírejte a hlavně, ať vás to baví. Tak ještě máme 45 vteřin a už jsme skoro na konci závodu, myslím si, že fakt se to blíží, ten čas, kdy oběhneme ten závod dvakrát dokola a budeme mít na to dostatečnou rychlost, každopádně ten závod vždycky trvá 2 minutky, takže bychom museli ještě zrychlit aspoň jednou tolik, aby jsme to stihnuli, ale teďkom podle mě stihneme třeba i doběhnout skoro do konce tady ty základní liney. A ještě na farmit zase další viny, už máme 4,4k. Tak máme 4,42, předtím nám to dávalo myslím 17 za klik, tak doufám, že se to teď zvýší aspoň o 2, o 3, že nám to bude dávat 20 za klik. Doběhli jsme skoro na konec těch 5k, takže teďkon po tajtom závodě si myslím, že dáme buď 10 nebo 25k. A pak ještě pár závodíků a myslím si, že dneska v tady tom videjku to dáme, že to dvakrát oběhneme dokola a na konci si otevřeme to vajíčko za těch 10 kabinů. Tak máme zase top speed, zase jsme o 300 rychlejší než minulý závod, takže držím dvojitý Včko, dáme tam ten top speed a zase se vám ozvu na konci závodu, kam až jsme se dostali. Doufám, že teďkon cíl pro tady ten závod je 10k, možná 25. A pokud dneska nedáme ani těch 100k, tak budu teda extrémně zklamaný, ale myslím si, že dvakrát 100k dneska zvládnem. Tak maximální rychlost už máme a valíme fakt rychle, už jsme u 1k a to ještě závod neběží ani minutku. Tak blíží se nám konec závodu a tyjo, jsem trošku zklamaný z té rychlosti, protože to vypadá, že nedoběhneme ani na konec těch 5k, nebo pokud doběhneme, tak to bude těsný a bylo to těsný, takže i když máme rychlost o 300 větší, tak jsme doběhli fakt jenom o kousek dál, takže musíme víc klikat, víc farmit a uvidíme se samozřejmě zase, až něco nafarmím. Tak, farmil jsem fakt hodně, máme 10 380 vinů, každopádně můj dnešní cíl, abych to dvakrát oběhnul dokola, tak to fakt nevím, jestli zvládnu, chudák moje myš, co jsem za poslední hodinu naklikal, to jsem snad nenaklikal za měsíc a nejvíc jsem se dostal, jednou jsem to doběh a jednou tady do těch 10k. Já vám to teďkon ukážu, zkusím naklikat ještě víc než minule, udělat nový high score, máme 30 za jeden klik a potom si když tak otevřeme to vajíčko za těch 10 000 a uvidíme, co nám tam padne za peta, třeba tam bude nějaký úplně ultra dobrý pet a třeba nás napustí tolik, že to dvakrát dokola doběhneme. Každopádně i když klikáme po 30, tak prostě se nejvíc dostaneme na nějakých 18 000. A to prostě na dvakrát dokola asi stačit nebude. Možná doběhnu těch 25 tisíc, ale dvakrát dokola jako s tady tím setupem, to bych musel farmit ještě třeba další 2 hodiny. Takže jsem zvědavý, co nám pak padne za peta a jsem zvědavý, kam teďkon doběhneme. Takže já jdu udělat top speed a těsně před koncem se vám ozvu. Posledních 7 vteřin a doběhneme 10k, kousek do 25. Ale dvakrát dokola, ani když máme 11 000 vinů, to asi fakt zatím nedáme. Každopádně to, proč jsem tady víc než hodinu farmil, tak se teďkon stane skutečností a to je, že si otevřeme tady to vajíčko za 10 000. Doufám, že nám nepadne úplně ten základní, protože mám trošku strach, že ten základní bude horší než tady ty dva vylepšený z toho vajíčka za 1k. Ale doufám, že ne, takže jdem to otevřít, doši. Společně, 3, 2, 1, let's go, prosím. Padnu nám common, což je ten první, to jsem přesně nechtěl, ale teď okamžik pravdy, kolik bude mít top speed. 8,5 tisíce, OK, progres to je, ale bohužel to není progres takovej, který by jsem si úplně přál, takže
bohužel ten progres není jako kdyby nám padnul třeba tady ten z 0,99. Top speed máme teďkon 18,065, aniž bychom klikali, takže můžeme teďkon klidně běžet a doběhneme to podle mě do cíle i bez klikání. A uvidím, pak zkusím naklikat nějaký maximum, každopádně máme jenom 1000 vinů, takže ty kliky budou přibývat pomalu a myslím si, že bychom mohli možná dát těch 25k po druhý, ale celý to dokola dvakrát asi nedoběhneme. Tak já to jdu teďkon dokončit, získám zase nějaký viny, aspoň nám bude přibývat víc při klikách a zkusíme, kam až se dostaneme. Tak, jdeme na klikací fázi Joši, nebude to přibývat asi pomoc, ale doufám, že něco naklikáme. OK, po 12, no, tak myslím si, že 20 000 dáme, ale to asi nebude stačit Joši. No, každopádně jdu se snažit. Tak, máme 20 330. Víc to fakt naklikat nejde, samozřejmě až budeme mít zase víc vinů, tak to bude přibývat každým klikem po víc rychlosti nebo po víc top speedu. Každopádně teďkon dáme my top speed těch 20 330 a uvidíme, kam až se dostaneme. Myslím si, že se dostaneme nakonec 25k po druhé. Možná na 50, ale na 100k po druhý to bohužel nebude. Každopádně, až se dostaneme na 100k po druhý, tak pak máme 1k vinu prostě za jednu hru nebo za jeden závod a pak už to půjde podle mě rychle. Tak, posledních 12 vteřin a jsme tady v půlce závodu po druhé, takže 25k ještě stihneme a ještě doběhneme do nějaký části 50k, ale 100k dvakrát fakt nedáme. Každopádně si myslím, že jsme dneska udělali obří progres. Já doufám, že se vám tady to videjko líbilo. Stálo mě to hrozně farmení za kamerou, ale co bych pro vás samozřejmě neudělal. Pokud se vám video líbilo, hoďte palec nahoru, zkontrolujte odběr a zvonec, ať nic neprošvinete. Pokud byste chtěli něco hezkého na sebe, shop.varmy.cz, odkaz máte dole v popisku a mějte se krásně.